Děkuji všem odběratelům a členům kanálu za podporu, zvláště pak fekálnickým mistrům. Vážím si toho. Jeden je mimo provoz a zašimí, což je tenhle ten, ale stalo se teď o víkendu, že vytekl i ten druhý. Jo. Což je docela jako zajímavé, takže buď se ten špunt posunul někam, kdo ví kam. I to je možný. Ano, a tak jsem si říkal, že by možná ten bylo druhý. dobré. Jo, že by bylo možná... Vyteklo jak, že tam zůstala stát voda, nebo vám to vyloženě vyteklo na zem? Vyloženě vyteklo na Vyteklo zem. ven. Ale tam to někdy... Teďka to jako by nenarýsám, nevím, co se stalo právě... Protože to potrubí je prázdný. No. Takže když by do toho pustil vodu, tak to nějakou dobu bude trvat, než se to doplní a pak to prostě bude dělat to stejný. Jo, ale tenhle ten vyloženě by měl nastoupat. Jo, tenhle ten když vlastně zmáčknu, tak to je vidět, že prostě tenhle ten jako stoupá a odtéká pomalu. Takže mě překvapuje, že tam ten Tak vytekl... můžu ještě pustíte mě? Jo. Jo, a je pravda, že ten... No, ona není úplně jaká. Ale je pravda, že tenhle ten záchod se nám teďka, jako, on je teďka zhruba 2 měsíce ucpaný, jo, řekněme, že jsem neměl vůbec čas to řešit. Ale je pravda, že předtím byl třeba 14 dnů, nevím, měsíc, taky předtím ucpaný, že se teďka ucpal prostě 2krát po sobě docela jako během měsíce. Jo, pán to prošťouchal jenom takovým tím pístem vzduchovým, jsme to prorazili a šlo to a fungovalo to. Ale spadla tam pravděpodobně ta plastová, jestli... Žákulíček. No. Že se to jako spláchlo a zmizelo to. Jo, To bych vám doporučoval na to vůbec nedávat. No. Tak myslím, že to je nejlepší řešení, no. No tam nedávejte. Něco tam potřebuješ, no. Nebo něco tam chceme, Ale tak tam jsou spíš to takový, řekni. nebo jsou moderní způsob takový ty, že si tam hodíš ten gel, přilepíš to rovnou na hlavu, na tu sportovní skupinu do toho. No to, a nebo můžeš do té nádržky víc protože jsou tam na to... No ale tu nádržku rozdělávat je zbytečný, to je lepší tam dát ty gelovky tady na kraji. To, že já to máš do té doma. A ono se to pěkně to protože jako se jedná. Ale ono to možná i jako může čistit. No. Že se to jakoby rozdělá, tam se tím pádem těch máš dvě a stékají vlastně nečistí. Jo, když to bude nádržky, to vlastně systém. Takže já zkusím pustit kameru do potrubí. Dokud tam bylo něco vidět. Jo. Kamenina s největší pravděpodobností. Nebo je to litina? Ne, to je taky pod vodou. Jo, to je celý zatopený, tam nevidím nic. Takže to zkusíme projet tlakem a uvidíme. Že by to bylo až tak... Ne. Nebylo to až tak rychlý. Nechce se tam tomu. Ale ta voda, co tam liju, tak asi teče dopředu. Takže bych řekl, že jsou za ucpávkou. Ty jo. Mrknete se mě vedle na ten záchod, jestli se tam něco neděje? Ano. Hladení?
To je divný. Já se nemůžu dostat dál. Nechce mi dojít dál. A hlavně neslyším trysku, takže je to celý ucpaný. Nebo ucpaný, je tam voda, je tam prostě plná trubka, je tam plná hladina vody. Jo, trubka. Mladý muži, trubka. Kam pak to vede? To vypadá, jak kdyby to šlo někam ven. Tak. Jdu se projít. Z druhé strany. To totiž vede, nebo vede. Takhle to jde ven, mně to připadá, kdyby to šlo ven z objektu, protože to je těsně jsme u zdi a to jde ven, takže neexistuje žádný koleno, že by to bylo takhle stočený. To musí jít ven, tam musí být nějaký, nebo měl by být nějaký servisní otvor. Aspoň si to myslím. Tak, ježišmarja, no tak tady asi nic nerandu. Který pak je toto okno? Tady někde vzadu, že jo? Tady tyhle dvě malý. Ne, tady vůbec nepřipadá v úvahu, že bych tady něco našel. Jestli tady někdy něco bylo, tak je to tak zarostlý trávou a vším možným, že nemám nejmenší šanci tady něco vypozorovat. Nemám, kde pak, ani náhodou. Jo, a bude to minimálně 2 metry hluboko. Protože berte to tak, to je okno, plus hlína, plus spád, takže podle mě 1,50 m až 2 metry. Ne, tady nic není, tady nic nenajdu. Tak změna plánu, dáme jinou trysku. Ale byl jsem moc daleko, no. Podívejte. Toto je konec, jo? Toto bylo celý vevnitř. To má přední rotační paprsek. Vole, co to je tohleto? Ten stejný případ. Ta stejná vzdálenost. Ježišmarja. Zaseknu to. Co pak tam je za bordílek, ty vole? Teď jsem se tam pěkně sekl. Nešla mi vytáhnout tryska. Větším problém, nemůžu se tam přes něco dostat. Tam by mohl být klidně jako technický problém, takže to ani vyčistit nepůjde. Ale dokud tam neuvidím kamerou, tak já vám nic neřeknu. Já tam dám jenom 4 zpětný a lehkou, kdyby náhodou se stalo, tak abych tam někde nezůstal vyset navždycky. Každopádně zatím to nevypadá vůbec dobře, protože kamerou tam nic nevidím, to potrubí je fakt obrovský. A je plný, no, takže tam spíš jestli, tak bude potřeba najít, kam to vede ven. Jo, jestli je venku nějaká revizní šachta nebo něco a podívat se po venku, protože tady v baráku to potrubí máte dobrý, problém je venku. Ne, to se vrací, já jsem myslel, že jsem to prorazil a to se vrací.
že by došlo ke změně. Nedrží mě to tam, vypadává mě to ven. Jo, a s největší pravděpodobností do toho je napojený i ten druhý záchod. Nebo s největší, to je napojený do jedné trubky, jo. Ale tady v tom záchodě máte něco šprajcnutý, proto vám to neodtíká. To vždycky nateklo dolů a pomalu to odtíkalo z té trubky, to je ten případ toho záchodu vedle. Že vlastně je dobrý a najednou to přeteklo. Tak to je to, že se naplnila tady ta trubka, kterou to jakž takž ještě odtíká. A ona jak se naplní, protože máte větší provoz, tak pak chvilku trvá, než to odteče, že jo? Tak proto se vám držela voda v záchodě. Jo, když by to normálně odtíkalo, nedržela se tam voda, tak by s tím problém nebyl. Ale tam prostě problém je, tam je něco špatně a já nevím co. A ani nevím, jak to zjistit, protože kamerou tam nic nevidím. Kamerou, ano, tu jsem tam měl. Jo, mně se prostě vrací voda, a když to stáhnu, tak se mi tam vrací voda. Já se ještě podívám, jestli nemám něco namotaného na trysce. Kdyby tam byl třeba nějaký vlhčák nebo něco, ale pochybuju. Takže to je tak vykopat ty trubky. Vydržte ještě. No, je to černý jak prase a vlhčený ubrousek se moc, dívejte se, hele. Aha. Namotávka nějakého bordelu. Je možný, že tam jsou vlhčený ubrousky. Nebo něco takového. Aha, to je možný, no. Tady, když tak... To jsem nechtěl, do prdele to zase bude vypadat tady. Dobrý, v klidu, to je. Kyblík nebo něco na ten bordel? Donesu koš, třeba? Jo, ale to je hrozně černý, to tam musí, to tam prostě musí být dlouhou dobu. Jo, no, to je možný, no. To tam musí být dlouhou dobu, takže já můžu, jediný, co pro vás můžu udělat, tak tam hudlat tím tlakem a doufat, že se povede z toho něco uvolnit. Jo. Ach jo. No nechce jít dopředu, prostě ne. Tyhle, co pak já vím, co je tam narvaný. To je černý, cítím na tom nějaký drobky. Nevím, co by to všechno mohlo znamenat. Ale je to teda jak blato. Aby to nebylo někde. Ještě se ptám, tam vedle jsem viděl vyjetý koleje od nějakého nákladáku. Jo, já jsem si to... Kdy tam bylo, jak je to dlouho? Nevím, no. Nebo respektive, co tam bylo, jak je to dlouho? To vůbec jako nevím, ale já se zkusím zeptat Marka, jestli nevím, jestli to viděl. To je ono je taky možný, že tam projelo nějaký hodně těžký auto, já jsem viděl zabořený ty kola do země. A je možný, že se tam mohl stát taky nějaký průšvih, jo? To by nebylo poprvé ani naposledy, co se něco takového stalo. Ale já Jo, ale teď opravdu nevím. Nic, dám tomu ještě chvilku a když to nepůjde, tak to ukončím, no.
Tady to vypadá, ty vole. Tady to vypadá. Zjistila jste něco o tom přístupu zvenku? No, přístup zvenku vůbec jako nikdo netuší. A co se týče těch kolejí, co jsou nepovědí, tak Marek tvrdí, že si myslí, že to jako ten problém s tím zákonem asi vznikl potom. Ale že vůbec neví, kdo se najel. Prostě... Jo, jako ono, je to hluboko to potrubí, jo, ale říkám, už jsem viděl, pán to měl uložený někde, myslím, v 50 cm, protože tam 8 metrů a potrubí měl rozplaskaný. Takže ono je klidně možný, že tady se to teoreticky mohlo stát taky, ale já si jistý být nemůžu, jo. Každopádně bordel tam máte, to je neuvěřitelný. A já tam teď nic nevidím, drží se tam furt prostě hladina vody, všechna voda, co teď beru dovnitř, tak odtíká směrem dopředu, ale nebo teče mě ta voda, co je tady. A vepředu je bordel, nehorázně, je to černý jak svině a tam se to prostě, když máte tady mladýho, se naučí spoustu nových slov, vepředu se to prostě drží a nechce mě to pořádně odtíct. Jo, nevím v jaké dálce, nevím, jestli jsem to teď tím tlakovým čištěním, protože jsem to nevyčistil, určitě jsem tam napustil vodu, určitě jsem to rozvířil, určitě jsem tam prostě udělal halo, jo, takže je možné, že tím čištěním, teď co jsem vlastně pustil dovnitř tu trysku, protože ono jak to jede po okrajích té trubky a tohle, když je to porušený, tak to může ještě víc jako kdyby narušit, takže je možné, že tím čištěním jsem to ještě víc zhoršil, než to bylo předtím. Jo. To se stát mohlo, protože ta tryska vlastně to potrubí čistí od stěny po stěnu a řeže a pokud je to někde spadený, nebo je tam někde nějaká díra, nebo tam myslel někde nějaký kousek, tak ono ho to uvolně ono spadne do potrubí a hotovo, ucpe to úplně. To se stát může. No, na to, jak je to velký potrubí a zadrhává se mě tam takováhle tryska, tak jako tam je to podle mě porušený. Tam je podle mě problém. Víc, já to stáhnu zpátky. To nemá smysl. Uvidíme, jestli ještě něco vytáhnu na trysce. Hele. No. Vlhčáky. Chcete si to vyfotit? Ne, no. Takže já pojedu ještě dovnitř a uvidíme, jestli tam ještě něco nenamotám, jo? No, tak jako... To je fakt masa. Takže jsem se možná spletl, možná jsou tam vlhčený ubrousky. A to je teda jako hodně. A no tak tam jich může být mrtě. No. No kdo, maminky s dětma? No. Můžu? Já si to vezmu sem. Jo, jasně. Ty vole, tak to je teda masakr. To je teda masa. Takže to ještě zkusím a tam toho může být opravdu spousta, jo? No. Tam toho může být spousta. A muset asi... Já je třeba používám normálně, že tím jako... No jo, dělám záchod, ale to do kýblu, ne do záchodu. Ale ne do záchodu. Ale tady nebyly, jako podle mě tady jako na... No, tak... To je krásný. To tam dlouho, no. No dlouho, už dlouho. Takže já to zkusím ještě a uvidíme. Jo. Třeba Jo. namotám další, třeba to s průchodním. Ale stejně je to potrubí doskákaný, to cítím. Jo. Jo? A ono, jak je to vlastně porušený, tak i ty vlhčený ubrousky mají tendenci se víc jako kdyby zachytávat. Jo. A bude tady po mně teda pěkný svinčík. To už nevím, jo, to je jako... Já to určitě. No, tam se to seká. Tam se to prostě seká. Ty vole. S tímhletím mám docela problém. Jestli budu zase na konci nějaký... No, není tam nic. Nic velkého. Něco málo. Tak ono, něco málo je lepší než nic. No jo, ale na ten průměr potrubí to nic není. Ještě jeden vstup. Tam toho můžou být naházený kýble.
No ty vole. A je to... A je vystaraný a jsou zaseklé. Ale definitivně, no to se ani nehne. Do prdele. Teď budu asi prosté. Jo, já nevím, já bych vám nějak pomohla, ale... Nemáte jak. Tady nemáte jak prostě. To jsem říkal ještě jeden vstup a... No. A, výborně. Takže to byl poslední vstup, jo? Jo, jasně. Dál nejdu, protože tam je... To už je v velký neporušeném risk. potrubí se nezaseknete. Jo. Když je potrubí v pořádku, tak nemáte šanci se zaseknout. Ta voda, všechna, co jsem pustil dovnitř, mě odtekla směrem dopředu, nevrátilo se mě nic. Takže já předpokládám, že tady, jak to potrubí vede odsud, tak je do kopečka a ta voda se tady drží. Já když tam zajedu tryskou dopředu, tak se mě to všechno vrátí zpátky, ale veškerá ta voda, co jsem tam napumpoval, a že jsem ji tam napumpoval, odhadem kubík určitě, No. tak mě odtekla všechna dopředu. Jo. Vytáhl jsem odsud vlhčený ubrousky, Aha. poměrně bych řekl, že docela velké množství, ale určitě tam ještě nějaký jsou. Ale hlavně to potrubí je porušený, protože já cítím, jak mě to potom skáče a teď se mi ta tryska tam sekla. Jo? Takže se mě sekla vlastně, jak to potrubí máte vlastně, jak ho máte porušený, tak ona se mě sekla s největší pravděpodobností vjela do té díry v tom potrubí a zasekla se mě za hranu, proto jsem to nemohl vytáhnout. Jo. Jo? Nebudu to dál zkoušet, nemá to smysl, je tam technický problém, zkusím prostě kyselinu, tady nalít kyselinu, jestli ta kyselina to uvolní, nevím, je to kyselina sírová, dokáže to s tím potrubím hodně, ale každopádně je to potrubí porušený, je to potřeba vykopat a opravit. To je mazec, no. Fekálnici, to je bordel, to se vám líbí, co? Akorát kdo to má teď uklízet. Trošku vlhčených ubrosků. Taky trošku vlhčených ubrosků. To je tak, když provozujete rodinný centrum pro děcka. Ty maminy mají fakt v té hlavě vlhčený ubrousek. Tak. Ach jo. Tak fekálnici, jdu tam otočit flašku meltu. Uvidím, jak to dopadne. Lepší nápad už totiž nemám, než tam otočit melt. Tak mě držte palce, ať se moc nepopálím. Tak, bude buď výbuch, nebo nebude výbuch, jedno z toho. Já doufám, že výbuch nebude. Fuj. Jo, to jsem kurva zapomněl otevřít. Ježišmarja, do prdele. Odcházíme. Fuj. Smrt je tam řádné. Zapomněl jsem si otevřít okno. To mě nedocvaklo. Tak jak to tady vypadá? Trošku nám to vybublinkalo. Dneska spíš vypadám, než jak čistič odpadu, jako komíník. Budu celý černý, všechno je tady černý. Mazec. No, to je nabublaný, spěněný, tam probíhá proces. Je necháme zaklopeno. A hold to chce čas. Tak, fekálnici, 15 minut chuť. Zkusím tam nalít vodu. Na propláchnutí. Uvidíme, co to udělalo. A já si myslím, že to bude držet hladina. Tam je voda vevnitř, to nevypadá, že by to odtíkalo.
No, tam se drží hladina vody. Ta první várka té kyseliny nepomohla. Ne. Ale aspoň uvidím, jestli to odtíká trošku líp, nebo ne. Jo, to odtíká dopředu. Ano, takže dopředu to odtíká, je to přesně tak, jak jsem si to myslel. Dopředu to odtíká, jak jste spláchla záchod, tady se mě zdvihla hladina a než to odteklo a dorovnalo se to zpátky. Takže je to v podstatě to, co předtím. To, co předtím, takže... Jo, podle mě tam asi, já tam můžu zkusit nalít ten druhý litr, řekněte si sama. Zkuste. Jo, jako pokud by to mohlo, ale otázkou je teďka... No právě, že já si myslím, že to nepomůže. Že to nepomůže, že? Asi moc. Druhá flanděrka. Ale asi nic nebude, že by se to zlepšilo. Tak jo, dám tomu 15 minut, pak se zase uvidíme. Často já se divím, co lidé mají zvykem. Zápasil jsem v potrubí, už i s kočkolitem. Moje práce pestrá je ale také těžká, když spirála porcuje zaseklého ježka. Potkani se radují, jim přijde vždycky vhod, když odpadem k ním připluje jídla hlavní chod. Maslota se na stěny může lepit s klidem, vždycky se to vyřeší nějak hydroxidem. Tak často se sečbánem, však to dobře znáte, až se ucho utrhne a problémy teď máte. Můžete jen láteřit a do hlavy se být, co jste všechno museli no do odpadu lít. Hladina pulsuje a v potrubí to žblunká, začíná se vytvářet skalné vody tůňka. V tuhle chvíli každý své plány rychle mění, hledá, kdo by zbavil je jeho utrpení. Žaludek ten se bouří, opět brzy zrátím, požaduji vaší práci královsky a platím. Přijeďte co nejdříve, o život mi běží, ve stoše mi exkrement spokojeně leží. Rukavice navléct jak doktor chirurgie, bude se tu provádět kanaloskopie. Aspoň, že tu nemáte 15 huby úzkou, nejraději proniká 50 tlustou. Tady máte káděčko, tady za skalinu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dám na památku. Tady máte káděčko, tady za skameninu, tady máte malý spát, co zadržuje špínu. Tady zase ubrousky vytvořili zátku, jeden až ho vytáhnu vám dám na památku. Tady máte koleno, nevím zdali projdu, pro tlakové čištění do auta si dojdu. Hatici tam vsuneme, necháme potovat, tiše a slyšíme trysku v rouře rotovat. Paní domácí, nebojte se, nemusíte plakat. Ještě malou chvíličku a můžete jít kakat. Ve sklepě se hovínko nedátí tvár zpět, můžete mě opěvovat, písně na mě pět. O pane instalatér, ty jste můj hrdina, příště se však přesujte, spod vám padá špína.
Tohle fekálnicí. Čumte, jo? A jinak je tam teda plno toaletního papíru. Samozřejmě, protože Jo, jasně. tohle to zadrželo. Takže já to tady vyklapu na zem. Jo, krásný váleček. A tu vypadá jenom na toaleťák. Jo. Tak to je to lepší varianta. Jo, jo. No, asi jedno. To tam jo, to... No, mi tam bude něco vidět, když jsem nepoužil světlo. Ale ono tady je docela světlo. No, to by mohlo být dobrý. Pachatel byl zničen. To znám. Jo, to tam... Já to říkám pořád, že tohle je placený dvakrát. No, tohle je fakt Jednou, když to koupíte a po druhé, když vám to někdo vytahuje ze záchodu. A tady teda je mi líto, ale tady je pěna, já si myslím, že ta hladina se nezmenšila, že to nic neudělalo. Toho meltu bych tam fakt musel nalít spoustu, aby tam byl vidět nějaký efekt a kdo ví jestli. No. Kdo ví jestli. Jo. Takže já zkusím ještě do ní spustit vodu, jestli to odteče, protože to už je dostatečná doba na to, aby ten melt přestal působit. Ale, jak říkám, nemyslím si to, No ne, to je to stejný, tam je pořád hladina. Takže místo toho, abych vám to uvolnil a odblokoval, tak se to ještě zhoršilo. No, tak Je mě líto, ale je to tak. nedá se nic dělat, no. Tak Ne, asi nedá, to no. prostě se vyřeší a třeba se to konečně pořádně vyřeší, no. Tak, trošku je to mě ještě našlapáno, ale jinak dobrý. Jako úžasný. Tak, můžete za mnou, paní domácí? Ano, můžu. Pojďte, hele, podívejte, záchod je natočený. Jo. Jo, super. Jo, funguje jak jeden, tak druhý. To potrubí, to je v háji. No, takže aspoň jedna závada odstraněna ze dvou. No. Aspoň něco, no. Jo, Aspoň něco, každopádně. slabá útěcha. Takže já mám hotovo, zdar na další zakázce.